Jan Kudlička se chystá na domácí republikový šampionát v Třinci. Tak Honzo, jak se těšíte, zvlášť když vlastně ta premiéra bude na náměstí, je to poprvé v historii šampionátu, tak jak se těšíte? Já se samozřejmě těším, ono, každý ten moravský šampionát, jakožto rodák z tamtoho kraje, to vnímám pozitivně, beru to jako super příležitost se samozřejmě podívat domů, navštívit rodinu, ale na prvním místě je samozřejmě ten závod, takže myšlenka skoku o tyči na náměstí si myslím, že je vynikající. A věřím, že se nám podaří zazávodit tak dobře, že třeba se z toho stane už tradice. Na Memorial Josefa Odležila jste skočil 570 cm, jak s čím byste byl spokojen v Třinci? Samozřejmě záleží hodně na podmínkách, záleží na tom, jestli nám bude přát ten vítr, ale já věřím, že jo, takže spokojený budu samozřejmě s lepším výkonem, než na Memoriálu Odložila. Těžko bych tady říkal, když se mi podařilo skočit v pondělí 5.70, že budu spokojený s 5.60, to určitě ne. Takže já věřím, že se podaří aspoň minimálně zaútočit na ten, když by ne na ten národní rekord, tak na ten rekord šampionátu, který je myslím 576. Jste se nechal slyšet, že Třinecký stadion a sektor tyčkařský na Třineckém stadionu je vlastně podle vás nejlepším sektorem pro skok o tyči v naší republice, tak nakonec nemluví vás trošku, že nebudete skákat na stadionu? Samozřejmě to náměstí je náměstí a vůbec by mi nevadilo skákat na stadioně. Já to tam mám strašně rád a tam je vlastně super to, že ta tyčka je před tribunou, což nikde v republice není. A v minulosti se tam skákalo suprově a věřím tomu, že když už tam nebudeme skákat my, tak se podaří holkám tam samozřejmě naskákat pěkné výkony a kvalifikovat se třeba na mistrovství světa.